je odpoledne, přátelé, vidíte na další utkání, které se Hradec Králové hraje čtvrtou domácí zápas v řadě, dnes se hraje proti Svítkovicím a dnes točí na sedmý domácí výhru v řadě, tak doufám, že to vyhrajeme. Škola Vítkovice vede 1-0. Kovič přestávka, Vítkovice vede s Hradce Králové 1-0, 13 a 39 sekund před koncem první třetiny. Hradečáci musí vyrovnat proti Svítkovicemi, aby nebyl pozdě. 2-0. Škoda. Ztrácí už dva kovy. Ale Zamaxi dává kontaktníko na 1-2 a Hradečáci už mají naděje tady srovnává s Svítkovicemi na 2-2, tak uvidíme. Kovičí přestávka je sníženo 1-2, 7 minut a 27 sekund před koncem první třetiny. Bohužel je to 3-1. Lepší druhá třetina. Ve druhé třetí musíme tentokrát už srovnávat 3-3, aby to naděje vítězství mohlo dotáhnout. První třetina už je ke konci, ale druhá třetina musíme zlepšit proto. Vítkovice po první třetině vede s Hradci Králové 3-2 a Hradci Králové potřebují tady srovnávat s Vítkovici 3-3 a otáčet. Tak uvidíme. Vítkovice po první třetině vede s Hradci Králové 3-2. Začíná druhá třetina, Hradec chce potřebovat ve druhé třetině proti Vítkovici a otáčet skóre. Vítkovice vedou s Hradci Králové 3-2. Je to tam, je to na 3-3 a chceme to otáčet na 3-3. Je to tam, Patrik Miškář otáčí s Hradce Králové na 4-3. To je neuvěřitelné. A Vítkovic, a Hradec poprvé v této zápase vede. Vítkovice mi 4-3, také Vítkovice poprvé v této zápase prohrává. Patrik Miškář otáčí 4-3. Kovici přestávka, Hradec otáčel s Vítkovicemi 4-3, 12 minut a 54 před koncem druhé třetiny. Tak je srovnáno 4-4. Obrovská škoda. Škoda Vítkovice. Otočili zpátky do vedení 5-4. Přestávka, Vítkovice vede s Hradci Králové 6-4, 4 minuty a 38 sekund před koncem druhé třetiny. Zvyšuje na 5-6, pardon, slovenský si kase 5, je to 5-6. Dáme šťastní. To je super. Dáme šťastní, zvýšuje na 5-6 a potřebuje Hradečáků srovnávat. A v třetí nebo teď ve druhé třetině do konce. A no konec druhé třetiny. Vítkovice
po druhé třetí vede s Hradci Králové 6-5. Hradec Králové potřebuje, aby srovnal a znovu vedl. Tak uvidíme v závěrečné třetí třetině. Ajeje, tak to je písko, tyto káda. Ano, je to to, ne? To neplatí. Budete se kontrolovat video. A video se asi bude kontrolovat tentokrát. Ano, se bude kontrolovat video, jestli to bude Hradec rovnalo 6-6 pro uznán, jestli ne, tak Vítkovice zůstane ve vedení 6-5. Taky to zvíme. Tak, video už je, video rozlučí je hotové. A rozlučí. Vyskat. A to platí. Vyslovnáno. 6-6. Je Kouzán. Teď se už Hradec chystá zpět do vedení. 7-6. A uvidíme. A je to tady 6-6. Koleční přestávka, je to 6-6. 13 minut a 1 sekunda před konce třetí třetiny. Je to tam. Hradec je zpátky ve vedení. 7-6. Tomáš Pavelka, to je super. Hradecký rodina. 7-6. Je zpět ve vedení. Oskar Spatná dává druhý extradekový kol. Tak to je zázrak. Ano, ano, je to 9-6. Dobrá ze zdravky. Oslava Hradec bere 3 body. Jovedá Perec dává svůj prázdnou branku. Hradec si dá a Hradec má 3 body. Může si klidně oslavit. 9-6. 2 minuty a 50 sekund před konce třetiny. Hradec ještě zvyšuje, Vítkovice ještě zvyšuje na 7-9. 1 minuta a 25 sekund před konce třetiny. Ale doufají, že to snad vyhrají Hradečáci. Vítkovice ztrácí 2 kole a blíží se hradecké vítězství. Všichni Hradečáci potleskají, body dají, jak dělali 9 kolů, protože poprvé v historii, které Hradec Králové dělal svůj 9 kolů. Je konec, Hradec vítězí nad Vítkovicemi 9-7 poprvé v historii, které dali víc gólů Hradec Králové a Vítkovice, které se Hradec Králové odváží další 3 body a vyhrává 7. domácí výhru z řadě. Tak to je historický gól tohoto, nebo historický nejvíc gólů tady, stadionu ČBB Areně. Thank you.
pátek nás čeká 25. října v rodině Svitnově, bratři Kašové, Ondři a David, které uvidíme až v pátek. Poslední domácí zápas tentokrát před první venku tohoto zápase extraligové hokeje. Dejte se krásně a my se loučíme, díky za pozornost a přeji vám krásný vítězný večer a v pátek.